Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Je to teď speciál, jelikož předtím jsme nemohli podzemka, tak teď dám podzemka u všech. A jak si můžete všimnout, mám v pozadí písničku. Je mi to tak napadlo. A takže jdeme zkusit podzemí. A zkusíme bažožrouta, protože jsem ho neskoušel. Třeba obstojíme. Hej, kryt! What? Ach jo. Nebe, tady tuhle postavu mám půjčenou od kámoše. Jméno nebudu zmiňovat, ale je to jeho hlavní postava. Metin 2 Syndicate na S2, v cechu Atlantida, level 156. Skoro full epic, tady se ho můžete prohlídnout. OK, tak se koukneme do zbrojny, co pak tady má? Nevím, jestli dneska už tady byl. 328. No. Ale nevím, nechám to na něm potom. Takže, teď si podívám do čeráku. Inteligenci má, takže to je v pohodě. Zkusím arénu proti Raptor SVK. A tu jsme dali úplně s přehledem. Tak a podzemko. A zkusíme váženýho draka. Ty vole! Tak to si děláte prdel. Houbičku mu asi utrácet nebudu. Vy nebyl rád, to si šetří asi na Epic Event. Takže si dáme quest. A teď půjdeme na dalšího účet, který mi opět půjčil. Je to Nice 3. A je to trojzubec. Nebo 91. Má tady takovýhle epiky, takže zase vám prohlídnu. Tak. Takže zkusíme si arénu. Ježíš, já jsem se měl nejdřív podívat. A co jsme dali? Máme dokonce i album. Inteligence. Ne, nic moc. Ne. Hnus. Ježíš, ne, to nechci kupovat. Inteligence. Proč mi tady to nepadá na mý plience, tyjo? Tak, a teď zkusíme podzemko. A to bude proti asi Jávohrudovi. No nic. OK, takže tady si dáme quest. A to bude tady ten písek v očích. A teď jdeme na už můj postavu, což je Martinek 1047. Tady si zvedneme quest. Tak. A jdeme na podzemí a to bude proti Sakabusovi černých světel. Tak. Lol, ach jo. Tak jo, zkusíme arenku. Čop, arena. Tak, D25. A tu jsme porazili. Tak, a dáme hospodu. Tak, třeba tenhle. A teď jdeme na Tepajze, nebo Tepajzici, no. A tam dáme hospodu. Tak, pěkně. Už se raduju z hospody. Takže, teď si dáme arénu, říkáme arénu, dobře. Proti Slovecia, Cica. Co ke nám dává, ale my jsme ji porazili. Tak. A teď si dáme podzemí. A to bude proti nejmenší level, je tady to. Ohnivý bazilšek, ale já se ho vůbec nedávám, já si dávám spíš Kralosauruse, ale tak můžeme zkusit, on mi dává strašný kryty. Ne, bože,
Teď jedna rána padnul by. No, tak jo. Takže jdeme tam, tady už nemám. Ale mám tady arénu. Takže tu jsme se ještě zkusili, zkusíme. Vám to pustím celý, ať vidíte, jaký jsou to lamy. Beru zpět. Ne, sakra, to bylo osuda. Tak a odhlásím se z Metina a jdeme na Gogomana. Takže. Tak. A heslo. OK. Takže. Tady si vezmeme quest. OK. A jdeme na podzemí. A to proti surovému... Ne. Zkusíme štěstí a proti pánu temnot. Zkusíme, zkusit, máme štít. Ano, přesně. Tak nic, OK. Dáme arénu proti Dieterovi. Nevím, jestli se to tak čte a padnu. OK. Jdeme na strojku, hlásím se. Z toho. Jak se jmenuje? Trojzubec. A takže. Zadám si sem přehlašovací údaje. Heslo. Takže. Tak. Super. Aha, nic neubral, hospodana, prostě. Tak, a já jdu proti surovému lupičovi. Nic, OK, tak nevím, tohle už by pro dnešek bylo asi vše. Takže asi, no ahoj, uvidíme se u příštího videa, čau.